Zdravím všechny, já jsem Chucky, vítejte u dalšího videa. Dneska si zahrajeme tuhle skvělou blikající hru. V originále je tady napsané PewDiePie Simulator 2015, ale pokaždé, když se to zkusím natočit, tak jak si to udělá tohle a změní se to na jakési podivné kyborgské písmo a nejde to přečíst. A zvláštní je, že tohle je Simulator 2015, což ještě není, takže si teď zahrajeme za PewDiePie, jak to bude vypadat v roce 2015. To je trochu iluminátské, není? Každopádně někde tady by měl být tady Easter egg. Jo, přesně tak. Což nevím, co to dělá, ale OK. Zahrajeme si PewDiePie Simulator. Wow, máme tady krásný plakát Mountain Dew a můžeme skákat. No, není to krása. PlayStation 5. Wow, můžeme hrát na PlayStation 5. Nechtěj historicky. Co je to? Modré dildo nebo wow, jsme v autě. Wow, Need for Speed. Můžete, v jaké jiné hře můžete dělat 360 svým. Super, ne? OK, tak to video teď půjdeme hezky vyrenderovat. Yep. Jo, tak takhle se nerenderuje, ale můžeme si zahrát nějakou skvělou horor hru. Find the can. Aha, wow! Fuck you. Blbé jumpscary, kdo to tady vymýšlel toto? Halo? Ah! Shit. Jumpscare. Ah, I knew it. Já jsem to věděl. Ah! Tak to už jsem nevěděl. Co je to? Nějaká černá čára. Ej! Woohoo! Tak, co dělá PewDiePie dál ve svém volném čase? To je skvělý počítač. To je Betan. PewDiePie říká svému počítač Betan. To je Betan. Konečně vidím Betan tak jak vypadá doopravdy. Wow, to je ta nejlepší myš, co jsem kdy viděl. Den jako PewDiePie je fakt náročný, radši bychom měli jít spát. Well, PewDiePie má super sny. Shoot the cans, pounce. Hej, tady je jedna. Wow, hrajeme nové Call of Duty. Call of Duty Pewdie Warfare. Wow. Bam, bam. Hej. Tohle je hard. Sakra, s tímhle se nedá mířit. Nice. Tady, co to sakra? Kde je? Jo, to lítá ta kostka. Aha, no, dobře. Wow. Wow, je něco ve skříni? Ne, ale je za ní krásný plakát Mountain Dew. Takže tady jste mohli názorně vidět, jak vypadá PewDiePie v normální den. Řeknu vám, není to nic jednoduchého, strašně náročné. Prostě, když spíte, stejně musíte hrát Call of Duty a takové věci. Jakože, wow, je to dost náročný. Ale pokud se vám tohle video líbilo, můžete mi teda dát palec nahoru, potvrdit odběr a takové ty kraviny. Tahle hra byla součástí kampaně Indie vs PewDiePie na stránce Game Jolt, takže pokud si chcete zahrát třeba sami, můžete jít tam dole do popisu videa a stáhnout si. To je ode mě všechno, děkuji, že jste se dívali a uvidíme se někdy příště. Čau.